Milý Bože, modlím se k Tobě, protože vím, že moje myšlenky a slova jsou mocná. Vím, že mě slyšíš. Vím, že tu jsi se mnou, stále a pořád. Vím, že mě provázíš na každém kroku a já si přeju, abys věděl, že to vím. Věřím, že spolu, já a ty, vytváříme nádherné věci. Máme nádherný vztah a jsme jeden pro druhého stvoření. Vím, že ty jsi já a já jsem ty. Vím, že mě opatruješ, miluješ a pečuješ o mě každou minutu a vteřinu mého života. A já ti za to jsem vděčná. Věřím, že s tebou jsem jedno. Věřím, že s tebou jsem kompletní a celistvá. Věřím, že díky tvé síle mám já dostatek síly a zvládnu všechno. Všechno, do čeho se pustím. Děkuji předem za celý den, který je jeden velký zázrak.